Vidíme teda od toho první malý volky. A myslím si, že to bude někdy dolovce. Já bych dodal ještě nějaký statistický data, mě potom to tady už jen do pak vědělo. Do změné rychlosti, když se pojďme o pohybu do výtku, byly jen na této části kolky za 40 km za minutu. Nejrychlejší stavba do cyklu, tak měl za 50 minut. A nejrychlejší postavení kola bylo za 25 minut. Celý cyklus to nejvíce vyrobíval kolem 1 hodiny. A tady už vidíte, co bude v posledních technologiích, kde nám objevují první náznaky. Jak by mít do hory, to vytýká bojovník na spěnou technologii. To je která pomáhá se tomu, aby
je spojený se tými, kteří pomáhají, kteří dělají to. To se tam vidíte, tak se to vědujte vždycky. My jsme na začátku vždy měli, kteří mohlo ustrojení tvořit. Na základě nějakých našich zkušeností v tom sondy, tak jsme to 150 kompletně vystrojili, protože jsme se nacházeli v tom, že